Komba garnetová je noční primát východní Afriky. Nachází se v Kenii, Tanzánii a na Zanzibaru. Komby garnetovy jsou rozlišeny do 4 poddruhů. Každý poddruh má svou oblast výskytu a jsou rozlišení hlavně podle zbarvení. U nás v zoologické zahradě chováme kombu garnetovu od roku 2008 a je to velice zajímavé zvíře, nicméně je to noční poloopice, takže těch poznatků o tomto druhu máme velice málo. Mají velice citlivý sluch, takže mnohem dříve poznají přítomnost nějakého člověka v blízkosti jejich pohybu, takže se dokážou velice dobře schovat ve spletí různých rostlin, křovin a tak dále. A navíc vlastně využívají spíše vyšší patra stromový, to znamená nad 5 metrů a výše, takže to pozorování i těch terénních výzkumníků je hodně složité. Pro poloopice všeobecně je typické to, že mají takzvané rinárium, to znamená, když to řeknu laicky, tak je to vlhký čumáček a tím se zase liší od opic. Ten vlhký čumáček, tak jako u psů, v podstatě slouží k tomu, že mají mnohem lepší čich. V podstatě se řídí komby a vesměs všechny poloopice čichem a komby jakožto noční zvířata sluchem. V roce 2013, těsně před Vánoci, samice porodila své 6. mládě, ale teprve 5. porod v naší zoo Ostrava proběhl úspěšně. V přírodě samice rodí mláďata jednou do roka a v lidské péči to je naštěstí trošku jinak. Samice cyklují během celého roku a tím pádem by mohlo být mláďat více. Nicméně stavy v zoologických zahradách jsou hodně nízké. Na celém světě v lidské péči je chováno v současné době 43 zvířat, ale během minulých 12 měsíců se narodila pouze 4 mláďata, z čehož je právě jedno od našeho páru. V České republice chová kombu garnetovu hlavně zoo Plzeň. Tam jsou v podstatě největšími odborníky a chovný pár má právě zoo Ostrava. To jsou jediné 2 samice v Evropě, takže jsme rádi, že k odchovu došlo a že samice opět navázala na svůj úplně první porod ještě v zoologické zahradě v Plzni, kde se narodila a první mládě tam odchovala. Budoucnost tohoto druhu naštěstí v přírodě není až tak špatná, protože je tento druh poměrně hojný. Nicméně, tak jako celý svět bojuje s rozpínavostí člověka, tak i tyto komby jsou právě ohroženy hlavně tím, že jejich území vlastně nahrazují políčka a různě vypálené prostory, různé vysazované rostliny, které jim nevyhovují a nejsou schopny se množit. Takže do budoucna je tento druh určitě ohrožen, ale v současné době rozhodně nepatří mezi úplně nejohroženější primáty světa.